しょ。盆栽か。No jo, dívej, ty tu stojíš na kmenu, musíš to patanovit doprava. Tam musíš jít doleva vlastně, vidíš to tam to stojí? Na tom. Kurve, ty pičo. Do piče. Kurve, čupujeme. No a jeď. Čo? No a jeď, jeď! No jeď! No měl bys jet, ale! Jeď a plný, vole, už mal!